Já možná ještě řeknu pár slov o širších souvislostech, k čemu těch našich 90 miliard euro má přispět, tedy 3,5 miliardy eura. Má to přispět údajně k zhruba 200 miliardám eur, které se mají údajně stát součástí velikého obrovského balíku snad bilionu eur, které by měly se stávat z prostředků Mezinárodního měnového fondu, kde budeme mít tu kapičku, z prostředků Evropského fondu pro finanční stabilitu FSF a z Evropského stabilizačního mechanismu. A dohromady tento veliký balík toho bilionu eur, by údajně měl zachraňovat eurozónu. Problém, když už pomineme samostatnost, suverenitu, to, že to jde z našich peněz a podobně, je mimo jiné v tom, že tyto fondy a jejich využití, konkrétně tedy FSF a SM, způsobí, že další země, které momentálně nemají žádné velké fiskální rozpočtové problémy, je mít začnou. Protože na to, aby dostály svým závazkům z fondů, si budou muset půjčit. Tak a já ještě na chvíli zvu ke slovu předsedu strany Petra Macha. Což není proto, že bychom to chtěli ukončit, ale já mám dvě zprávy. Za prvé, určitě ještě chviličku vydržte, protože přijde milý host, přijde poslanec, který má svými názory velmi blízko k tomu, co hájí Strana svobodných občanů. Je to poslanec, který není členem žádné politické strany, protože jednu z nich opustil. Je to poslanec Michal Doktor, který právě dojednala sněmovna, on se vydal sem směrem k nám, aby nám také něco řekl. A co jsem tak měl možnost sledovat na webu, tak i jeho postoj v této věci je logicky velmi podobný tomu našemu. Takže prosím, vydržte. Druhá zpráva, kterou jsem dostal SMS-kou, že za 10 minut začíná to jednání vlády. Takže asi by nebylo vůči mě seriózní vás nějak silně vyzývat k tomu, abyste se pak vydali směrem k té budově vlády. Já sám budu muset toto shromáždění opustit, tak vás tam nebudu moci vést, tak si to budete muset tady rozhodnout sami. Já jdu na schůzku, který se zúčastní členové bankovní rady a budu chtít slyšet samozřejmě jejich postoj k této věci a já pevně věřím, že ten jejich postoj bude pevný. Takže tím chci říct, že ten večer ještě nekončí, my zde strávíme ještě zhruba těch 10 minut a možná, že myšlenka vydat se tady těch 100 metrů tímto směrem a nějak to tam hlasitě dát vědět, co si o tom myslíme, není úplně od věci. Vím, že jsme svolali to shromáždění sem a že máme povolení se shromáždit zde, takže to samozřejmě bude na individuální úvaze každého, jak se pak rozhodne. Vidím, že pan poslanec zde ještě není. Napadá mě, jestli chce někdo další nám něco sdělit. Máme tady zástupce a předsedy našich krajských sdružení, takže pokud by někdo chtěl zde nás pozdravit nebo něco říct, tak určitě je k tomu příležitost. Já jenom připomenu, než se teda nějaký dobrovolník objeví a než přijde pan poslanec Michal Doktor, tamhle se nám někdo hlásí. Ano, paní Wolfová. Suverenita už mluvila. Já nejde o suverenitu. Vy jste říkali, že bychom se mohli přemístit. Já s tím souhlasím, upozorňuji, suverenita má blokovanou tu sněmovnu, takže pro nás není problém úřad vlády a tím vás všechny zveme, protože tam je to veřej pro nás zablokovaný a samozřejmě my to máme od 4 dál, takže tam nebude žádný problém, prostě demonstrace může být. Tak to je skvělá zpráva. Takže dneska následujete paní Wolfovou. My jsme se na tomto místě sešli a mnozí z vás zde byli několikrát. A proč jsme se zde sešli několikrát? Protože vláda Petra Nečase předložila parlamentu, tedy Senátu a sněmovně, návrh změny smlouvy o fungování Evropské unie. Tedy té smlouvy, kterou vytvořila Lisabonská smlouva. Ta Lisabonská smlouva, o které paní Merkelová říkala, že bude natrvalo zajišťovat fungování Evropské unie a že se nebude 30 let měnit. A najednou v březnu Petr Nečas na zasedání Evropské rady v Bruselu
v březnu 2011 na návrh pana Rompuje, který mu to zřejmě pošeptala paní Merkelová, schválili změnu smlouvy o fungování Evropské unie, a to takovou změnu, aby mohli vytvořit evropský stabilizační mechanismus, jak tomu oni říkají. A to je velmi ostudná smlouva, která je k dispozici na webu a je na webu také k dispozici velmi poučné a pravdivé video o tom, co ta smlouva je. My jsme se zde shromáždili vždy v den, kdy o té věci měl jednat Senát, protože premiéři sice v Bruselu schválili změnu smlouvy, ale podle pravidel ta změna vstupuje v platnost až po schválení členskými státy. U nás se neobtěžovali samozřejmě s referendem. Skoro si myslel Petr Nečas, že bude lepší, když se to vůbec nebude říkat nahlas, že tady taková změna je předložená. A velmi potichu to předložili oběma komorám parlamentu. Naštěstí vy jsme nelenili a řekli jsme nahlas, že považujeme takovouto změnu za nevýhodnou. Řekli jsme, my nechceme eurozóně bránit, ať si dělá jakékoliv mechanismy, byť si myslíme, že jim to nepomůže, že jsou tyto mechanismy škodlivé i pro ní samotnou. Každopádně, klidně jim to schvalme, ale jenom tehdy, pokud vláda sjedná takovou výjimku ze zavedení eura, jako má Velká Británie nebo Dánsko. Pouze o těchto dvou zemích evropská smlouva říká, že Evropská unie nemůže v těchto zemích zavést euro, pokud o to sami tyto země nepožádají. U nás to tak není a ačkoliv to velká část veřejnosti neví, tak prostě jedním rozhodnutím může Evropská unie rozhodnout i bez nás, i proti naší vůli, že se zde v této zemi zavede euro.